vlastně teď nám začalo dát jsme najednou získali lepší materiál, časí, lepší tréninky a prostě pokud jsem se to trošku zrůstu a to bylo říkáš první psycholožka. Třeba věci, Ne, tam to bylo asi poslední závody v plánu, kdy já jsem doskočil a on mě to tam hodil, jak jsem si to rychle nasadil, ale původně v plánu bylo, že bych s tím skočil, ale pak nakonec oni nově dělali ten můstek a najížděl se tam nějakých 107 km za hodinu a dopadová rychlost nějakých 125, takže tam asi byl trošku problém v tom, že jsem se bál, že by to ulítlo a něco by se mohlo stát, tak ale pochopil to a byl z toho naprosto nadšený a pak mě mrzelo, říkal jsem si, že jsem do toho rizika měl jít, takže třeba snad za rok. No, tak já myslím, že prostě příští sezóna to je výzva. Tak určitě výzva, ale určitě bych nejradši nechal narůst ten jeho, ale to je na dlouhý práce a mě to moc neroste. Vedli jste si jako lidi, nebo prostě je to tam podělený? Trenér? Ne, já jsem s tím sednul skutečně politický člověk, ten trenér mě vyhovuje, já nepotřebuji mít na sebou někoho s bičem, který mě tady do něčeho nutit, ale když tady mě přijde do duše a všechno ty věci, mi něco líbí, tak mi to Thank you.